Davem na víkend na svazovku. A David má nový osobáček, nádherný kapr 19.9. Nám ho ukaž. Tak je to tam? Smraďoch. Smraďoch, jo. Nádherná ryba. Zorině se taky líbí. Tak ho pustíme. Tak čau. Chlape. Zase někdy. Desereka mu chybělo do magické hranice, ale to nevadí, tomu na kráse neubírá. Nádherná ryba. Závod odstartoval, pruty vyvezený, zakrmeno. Tak, tady máme druhý ráno na závodech. Konečně se povedl kapr. Přestali jsme měšet kraviny, dali jsme tam jenom kouli na dno. Na lososa zabral. Přišli jsme včera všelijaký zigrigy. Tohle to zemnul hlomání. Lososička. Tak tady ho mám kap. Ten by byl krásný, kdyby žádný závody nebyly, o závodech obzvlášť. 17,3 kg. Jeden z mojich nejhezčích listů, co jsem vychytil. Krásná rybička. Jdu dát nějakou fotečku a chalo pustit. Na co zabrát tu plovku samotnou? Hele, samotnou plovku, no. Samotná plovka lososa. Teda to je kůž, to je bomba. A je očividně chutná. Ty brďo, to je kapr. Takže to rychle vážíme. To vypadá hodně dobře. Máme, Lukáš chytil krásnýho lehonce přes 15 kg kapřík. A prostá pecka. Asi možná už je vytřený. Asi jo, každopádně. Ještě nám tam. Parádní, lososíček jim chutná. Když si nezdávám. Z kraje jsme začínali, jsme zkoušeli všechno možný, hromadu metoďáků a všeho možného. Zkoušeli jsme různý koule, nakonec jsme zůstali, protože jsem první záběr dostal na lososa, tak jsme nakonec zůstali jenom u lososa. Nakrájeli jsme ho na čtvrtky a na půlky, nadipovali v tekutým dipu a v suchým popabiku. Jsme to pěkně zatraktivnili. Pod háček, teď tomu jsem dával na všechny sutky. Like a true major child, we were born, born to be wild. We have climbed so high, we never wanna die. Born to be wild. Born to be wild. Woo! Mi po ránu tahal jenom Lukáš, tak jsem si to musel trošku vynahradit a chytit si pěknýho kapříka. 11,8 kg.
zrovna natáčí hlavní rozhodčí. Protože Lukáš tam jede pro další rybu. Takže super, bere to furt. Je tvrdý souboj mezi prvním a druhým. Tak nakonec se rozhodlo Free Feed 2. 37 kg 97. Na mě. Máme tady konec června, konečně zasloužená dovolená, jedeme s Lučkou na jezero Bled do Slovinska, je tam nádherně křišťálová voda. To tady zrovna chystáme, jako po každý a poslední. You know that it would be untrue. You know that I would be a liar if I was to say to you, girl, we couldn't get much higher. Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Try to set the night on fire. The time to hesitate is through. No time to wallow in the mire. Try now, we can only lose. And our love become a funeral pyre. Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Try to set the night on fire. Fuška, většině jsem si myslel s vozíčkem. První bledský kapříček. Byl fofr na 16 kuličku. Už začalo svítat. Vidle jsme si tady našli místečko. Je Lucka chytá na paloučku, zrovna usla. Máme nachystaný. Já chytám vekřový. Už tady mám labutě. Jsou naučený na koule. Udar. Máš si? Jo. Chystá se nový montáže z fluokarbonu. Kombinovaný, tak doufám, že se ty čistý vodě nějaký odvděčí. Musíme to přehodit do krmit a uvidíme, co se bude dít. Povedz se jenom ten raní. Malej kapří, tak to zkusíme zase jinde, aspoň na pár hodin, pak se tam ještě na večer vrátíme. Tak naše druhý místečko, zkusili jsme ho na 3 hodiny tady. Vypadá to, že je tady hloubka. Záběr se nekonal. Tak zase asi půjdeme zpátky na to naše místečko. Fouká tam tím směrem vítr.
Jo, ten mi dal zabrat. Ale mám ho. To jsem se tam s ním trošku otápět do vásky. A nakonec jsem ho vyndal. Lisec nádherný. Tady ho máme, krasavce. 92 cm a 13 kileček. Takový hubenější, ale pěkný, udělá radost. Bledskej lisec. Krásavec. Tak, vyrazili jsme zase brzo ráno. Lucku probral z dřímoty první záběr. Jsme na druhé straně jezera. Zdolávání pokračuje už hezkou dobu. Kapruše tam někde na Mělčině. Pěkný dělá víry. Ještě kousek. Je tam, teda ten lamák, člověče. Ten ti dal zabrat. Chci na něj podívat. Tady ho máme, 18,5 kg. Krásný kape. Dáme nějakou fotečku. Tak ještě natočíme pouštění. A to je nádherný. To je krásná ryba. Super. Tak ho necháme plavat. Přesně tak. Já už stejně nemůžu. Tak si plav pěkně. To je krása. Ten byl obrovský. A kdo pak ho chytil? Zase já. Jupí. Paráda, tyjo.
through. No time to wallow in the mire. Try now, we can only lose. And our love become a funeral pyre. Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Try to set the night on fire. A máme to i s ohňostrojem. Jupi! Největší kapři! Tak ještě mám před sebou 3 kilometry s vozíkem, ale po takovým krásným dnu. To byla radost. Tak čau! A je to nejlepší způsob, jak si to na řece prozkoumat. V létě samozřejmě. Nejrychlejší, nejlepší. Jsou tady šneky, kamínky u druhé strany. To tady prokrmíme a uvidíme, snad se tady něco povede. Ano! Tak netrvalo dlouho, a tady teprve chvilinku banánek s plovečkou banánku zabral první kapřík. Sice je to zatím dorostenec říční, ale rvou se pěkně. Tak pátý první kapr v nový sezóně, 68 po 20 letech na rybách. To je tvůj největší v životě, ne? No, skoro. První. Po 20 letech, no pokolik, po 18. Tak pojď, ty můj první. Takový kapr. Zorino, divoce. Na řeku pěkný. Tak si plav. Musím si nadejchnout. Šťastný lovec. Už odplul. Free fish. Alešovi se poved krásný kapr, bez 10 deka 8 kilo, na malý říčce. Krásná práce, ještě na tom vtipnu, že to je jeho první životě. Ne takovýhle krasavec, na co zabral? Na sladký banán. Banánek, pěkná práce, teda ten je nádherný. Kor tady oceň.
Pěkný, pěkný. Utíkal dětkům, až se dostal ke mně. Petrův zdarec, zase od vody. Týden po mojich třicátinách jsme vyrazili s Luckou k vodě. Minulý týden byla pořádná oslava, trošku jsem se nechal na toho stříhat. U vody jsme zhruba po 2 měsících, kdy jsme byli ve Slovinsku s Luckou. Teď se nacházíme na jedné svazové vodě. Na svazovce jsem asi plus minus po roce. Takhle navíc dní, jinak ty další výpravy už směřují spíš do zahraničí, co jste si asi všimli. Má to 2 důvody. Jeden důvod je, že rád cestuju, rád poznávám nové země, rád se někam podívám. Za druhý, většinou jsou v těch cizích zemích, ať už jedu kamkoliv, tak jsou tam lepší pravidla než u nás, navíc prutů. Nikde nám nikdo nezakazoval bivakování, ani na státních vodách a tak dále. Takže to je taky jeden z hlavních důvodů. U nás to Český rybářský svaz vede, jak to vede, to všichni asi kapraři dobře víme. Všude samý zákazy na Total Natural. Dneska vytáhla 13,2 kg kapříka. Krásný kus. Ach, to by nemělo. Jsme aby taky neměl. Ty zamává. Ukazuje lisáček. Je tam. To jsem ale šikovný. Výsledek druhého Lucky zdolávání. 8-kilový liseček. Novinka, funguje na jedničku. Plná tuna. Yeah.
Vyrazili jsme na jednu nočku. Z Žižkové mu se pověd takovýhle krasavec. 15,8 kg. Zobnul banánek, 20 asi týden dipovanou, s polovečkou banánu. Neskutečný zvíře. Je to moje čtvrtá přeznočka letos a druhá ryba přes 10 a první přes 15. Pecka. Tak, další záběr, chvilku po tamtom. A na jedno nočku, Žižko. Super, super. Druhá ryba přes 10 dneska. Valím si jak pejk. 11 kileček. Tentokrát přišel na smraďocha s umělou imitací kukuřice. Samozřejmě smraďoch hotovka. Letos jsem se zařekl, že nebudu chytat nic jiného než hotovky. Tak to taky tak vypadá. Zatím to jde. Super. Dalšího, takového luka. To tam. Vyrazili jsme na noc. Na svazovečku. Máme večer a už je tady druhý záběr. První byl menší. Tady ten zabral na Total Natura 24 mm. Dlouhán jako blázen. 89 cm a 10,8 kg. Můžeme vyfotit a pustit. Tak, Petru zdarec. Máme první týden v říjnu, vyrazili jsme s Žižkou do Itálie. Nádherný, pak je to tady pěkný jezero Pusiano. Na to zvědavej, jsme tady prvně v Itálii na rybách, tak uvidíme, ráno jsme vyřídili povolenku. Před chvilkou nám přestalo pršet, tak jsme se začali zabydlovat. Teď budeme udělat první krmnou dávku. Oblídnout dno, jestli je to pěkný ve vodě. Tady už to chystám. Mám s sebou kořeněnou brusinku. 15 kileček v hotovce, k tomu ti budu dávat řepku. Ten si vzal pitlík. Na společný krmný místo, co budeme mít se Žižkou, tak tam zkusíme, protože sedíme asi 50 metrů od sebe, tak si uděláme společný krmný místo, tam dáme Total Natura, který teď testujeme různý verze. A na třetí prut, to nikoho nepřekvapím, to mám lososa, jako na každou výpravu, tak jsem si ho nachystal doma už do tekutýho a suchýho dipu, takhle vím, že se neskazí. 14 dní budeme tady týden, takže pohoda. Nějaký kůle, nějaká řepka. Nevím to tam vysypat, prolítnout dno, ať se nezdržujem a snad se brzo potkáme u záběru. Tak, chvilku jsme schrupli po prvním vyvezení. A první kapřík na Total Natural přišel. Malej, ale potěší, že tady nějakou rybu máme, super. Já doufám, že tý je větší už. Dobrý, ale je první, je hlavní.
jsou 3 ráno, Žižkovi se rozjel prut ze zádu. 15 metrů na totálek. Konečně ryba na břehu. Konečně i ryba přes 15 kilo. Že neskončil ve vásce. Je to super. 17 kilo rovnejch na total naturálek. Dobrý, jdem ho pustit. Máme tady odpoledne, Žižka vytah dorostence. Sice malej, ale potěší. Začínám se dostávat do tempa. Tak, máme odpoledne, chce povedl kapřík mě na Total Natural 24 mm. Takovýhle krasavec. 14,2 kg, 95 cm. Nádherná rybička. Tak, čau. Tak od půlnoci pátý kapr, před chvilkou jsem je tak ještě 8 kilovýho, ten šel rovnou zpátky. Takovýhle krasavec. 98 cm, 13 kilo rovných. Parádně. Tak můžeme si ve poslední. Krásný dlouhání tady jsou zlatý. Plav. Řidič už je připravený. Tak čus. Všechno máme naložené. Všechno je naložíno. Ještě to tady po nás dolovují kormoráni. Tak s Bohem pusiáno, zas někdy. Petrův zdarec, máme začátek listopadu, blíží se nám ukončení sezony, který jsme naplánovali letos takovým hezkým soukromáči tady na jihu Čech, tak jsem se sem vzal podívat za kamarádem Lukášem chvíli dopředu, abych viděl, jak to tady chodí, jak to tady vypadá. Zkusím si tady zachytat na jeden den. Teď jsem jim nachystal krmení, už je to studený, jak mám kořeněnou brusinku, zimního lososa, ještě jsem měl nějakou oliheň,
něco mám v hotovce, něco v mražence, jak to přišlo pod ruku, všechno to mám nadipovaný v tekutým suchým dipu. Tady jsem si nakrájel nějaký koule na půlky a čtvrtky, zasypal metoďákem, to tam nahážu raketou před sebe a nějak okolo nahodím pruty, ke každému prutu ještě na kobru pár kuliček a zkusíme, jak tady na to zareagují kapříci. Jsem na to zvědavej za jeden den, co nachytáme. Tak, druhý den ráno, už jsem to chtěl začít balit pomalu. Tak jsem se dočkal na Ice Shocka tady z hloubky pěkně. Já jsem kolem zakrmeno metoďákem. No, to dělá krásně bojoval, ještě se rvej na podložce. Krasaveček, 15,5 kg. Lisej. Oh, to jim dělá. Zorino, divoce, mazej. Petru Zdarec z Winter Cupu Roudnice. Konečně jsme vyrazili s Lukášem, asi po půl roce měl zranění s bicákem, takže to tady všechno oddřu, to vypadá. Včera jsme ani nenatáčeli losování, protože jsme nějak nestíhali, nebo se nám nechtělo. Vylosoval Lukáš nám docela pěkný místo s chatičkou. Máme tady docela hloubku, jak uvidíme, jak to tady půjde. Hlavní, co je, takže to rozmrzlo, to je včera večer, to bylo ještě zamrzlý. Jsme měli strach, jestli se to vůbec bude konat, jestli to vůbec rozmrzne, a naštěstí to rozmrzlo. Uvidíme, jak to půjde. Za půl hodiny to začíná, nějakým prutům hodíme metoďáky. Nějaký tam hodíme jen tak na pořádnou rybu, a uvidíme. No. Za chvilku to začíná, takhle to. Tak, závod začal, během chvíle druhý záběr na Total Natural. Zabral to taková potvora nějaká. Ten první, co se mi vyháká, jestli to byl taky deseter nebo ne. Pořádná rybička. Uvidíme, kolik má. Pouštění ruskýho zlobra. 16,1 kg. To není kapří. Krásných 130 cm. Toto je tělo. Máme tady dalšího jeseterníka. Co to bere, víš? Tak je to vole ryba po půl roce, víš? Práce. Teď ještě hodně ten biceps. Patrně na biceps. To je setter, už jsme ho viděli. Tak máme ráno. Ze závodu uběhl už den. V noci brali cejní jak lopaty. Ráno zase tady ta potvora. A nechce se nechat ani vyfotit. Chce ukázat. Ten je jak bláznivý. A co už se necháš, asi ne. Počkej, pustíme ho.
chytilo by to kapra, už tím se chytli jenom dva. Bohužel jsme ani jednou nechytli my. Máme nejvíc ryb nachytaných. No, je to už asi sedmá ryba. Ale bohužel žádná bodovaná. Levej prud hážu blíž. Tam dávám právě metoďáček. Na druhý prud tam hážu jenom lososa, jsem ho napůl, načtvrtil. Hážu to tam raketou. Se snažím nahazovat trošku dál, Lukáš taky k tomu blížšímu prutu dává metoďák. Na ten zadní teď on chce zkusit zigrik. Dát plovoučku dál ode dna, tak uvidíme. Naše obědí. Stejně jako včera, po setmění. Je teda asi 10, tak začne brát zase paťáci. Tady má 57. Lopaty pěkný, a snad to bude předzvěska příklad. Druhý ráno u vody, po noci se poved sejn a jeseter, kapr stále nic. Na celý pískovně se chytli zatím jenom tři kapříci. Dneska se budeme stěhovat na druhou losovačku na jiný místo, tak uvidíme, jak to tam půjde. Tady to sice bralo pěkně, ale kapr nezabral. Už máme vylosováno, jsme na novém místě. Číslo 4. To tady docela pěkný, ale blbá zpráva je, že se tady nechytila nic sejn, vůbec nic. Dva pruty máme zatím tady. A dva pruty máme tam na hloubku, tady máme takový proužek. Uvidíme, jestli něco přijde. Se tady chystá, za chvilku se s námi bude natáčet rozhovor. Poslední ráno závodu. Závod byl kudy ledu předčasně ukončen. Tak jak se na Winter Cup sluší, zámrzem. Jdem to pobalit a pojedeme domů. Tak ahoj, zase někdy na Winter Cupu. Ne, vole. A to je všechno vaše, jo? Jsme všechno vyhráli. Tak šikovní jsme strašně byli. To ani nepoberete, ty vole. Proto jsme přijeli autem. Takhle jsme vítězí prvního kola. Mysleli jsme si, že budeme třetí. A největší pomocnou rybu, a to se nakonec losovalo. Aspoň tak. Zase za rok. Tak gratulace.